napadlo, že jenom s tím honkem. Já nemám rád schody. Mám rád, taky se... vidíš, tam nikdo moc nejde dozadu, ne, tamhle jde. To se tady nafotí. No, ale tamhle až budeme. No. Ježišmarja, to tak nějaký ouf. Vidíš to, jako tam jde. No. Tam jsou dole. A ale pojď mi tato vyfotit, myslím, že to vidím, které to přiblíží. Pozorám, tak to nevím. Tak už asi můžeš to. Thank you.